Vás tady, přátelé, zdravíme. Promiň. Pohoda. A vítejte u Ghost Recon Wildlands po nějaký době. Zdravás PJ. A Dave. Takže, co tady máme? Dostali jsme informaci, že prej můžete sbírat nějaký, nebo likvidovat nějaký tyhle ty epický hrdiny, co byly. A my si jdem asi pro Yetiho. Jdem si pro El Pendejo Yeti. El Yeti. Akorát teda tady někde v této lokaci by měla být nějaká mrtvola nebo něco, já nevím, našel jsem to na YouTubeku, protože nejsme schopni najít misi, nic nám to neukazuje. No a můžeme tady hledat. Ale kde? Jo. Co to kurva je? Nic? Tady u tohohle potůčka má být jako nějaká zdechlina, jo? No něco by tady mělo být, nevím jestli přímo zdechlina, ale... Něco. Tady to můžeme hledat dlouho. To asi budem. A to si ještě ani nejsem jistý, jestli skutečně hledáme mrtvolu, to bylo jenom takový tušení. No tak. Třeba najdeme něco lepšího. Nějakou pastýřku tady, nějakou pendecho. Osamocenou. Nebo puta. Nějakou komunita z bičů. Hele, tohle je špatný, musím si se na vrtulník. No tak to mě poser. Podívej, vole, jak jsem si přivolal vrtulník. Co s tím děláš, moje? Tak tolik k vrtulníku, teď ho můžeš přivolat ty. Přivolej nám prosím tě vrtulník. Jo, už ho natáhl, to bude teda zajímavý. Zatím se k němu dostali povstalci. Hola puta, vole. Já mám ještě 27 sneřin, vole. Co? Je. No tak... Už leze ven, jde jak při porodu, ty vole. No mám... Neměli bychom tady hledat tu mrtvolu. No. Mrtvolu, ty vole, to jsem pohoděj, ty vole, taky. Bez nějaký... Mě nám dali aspoň nějakou... Indici. Inka Kamina. Puta z bitches, nevidím ani hovno. No, ale jestli jo. To tady nemá být. No musí to tady být. Koukal jsi se správně. Jo, naprosto správně. Ale nedostali jsme ani... Jakoby... Ani hovno. Ani hovno, ani tady tu misi nevidím. Třeba samíka jsme tam měli hnedka. Ale El Yeti, ty vole. Jo, hochu. My nehledáme. My nehledáme Yetiho, my hledáme stopy. Mami, pojď se podívat, tohle jsme hledali. Tohle na celý mapě musíš najít, na celý mapě, vole, a nikdo ti nic neřekne. To by se z toho posral. Tak to prověř a jdem na to. Na celý mapě máš najít tenhle smajlík z krve, jo? A hele. Co to kurva je? Nevím. Tamhle je nějak... Co je? On už je tady? Sniper. Tamhle je nějaký. El Yeti je sniper. El Yeti mě trefil, vole, přesnou do hlavy, jako. Hovno. No to si píš, ani se nestíh, vole, nic udělat, vole. Kurva. Dobrý, klíčku, já čekám na oživení. Ty vole, já myslím, ty píčo! Tak takhle asi k El Yetimu, ty vole. Tak jako, já jsem zamířil jednu boom a druhá, vole, přímo na čelo. Hele, ty máš tu 50, tu snipu, co se střelili ty vrtulníky? Jo.
No to já nemám, asi bych nad ním měl vážně přemýšlet. Hlavně Eliety ho nejsem schopný sundat. Ale ty se hejbe, tak jo. Tak počkej, počkej, Dobře. počkej, asi tady přezbrojím. A Eliety dostane přes Elpiču. Eliety dostane jednu. Kde je ten kámen? Tady. Čekej, čekej, já si přezbrojím. Se mnou tady žádný Eliety nebude Elvy mrdávat. Tamhle se někde objeví ta šulda. Já tam dám značku. Odstřelovačka. A teď mám tuhle stu. Jakou máš přímo snajpu? Počkej. Já mám... Ne, já mám tu. MSR na ty... MSR. Na ty kolo. Aha. A v tom případě asi tady vezmu pouštní tech. Pak tady mám ještě, to byla která ty vole, to byla S, ne. Tak a pojď, děvče. S tímhle musí Eliety být hned elf prdeli, tak jdem na to. Zamíř. A jdem na něj. Elvy střel. Trefil jsem ho. Kula. Bez úspěchu. Vole, jdi s tímhle. Ty král, s tímhle musím trhat stěny pro boha. L ležím. L máš 30 sekund, já ho tady budu zatím trápit. L mám 50 vteřin. Help, I need somebody, help. Jsem zvědavý, jak to vypadá zajceve? Dva zásahy, Eliety je po smrti. Dobře to sundal. Ale to asi nebyl Eliety jako. Já si myslím, že možná bude. Děkuju. Tak asi jdem za ním, ne? No to si píš, jdem si pro jeho scout. Tohle zatím vypadá v pohodě oproti těm ostatním misím. No. No já si myslím, že tohle je jenom takový ten lehký úvod. Aha. No tak teďka už ho namažem. Ty nespěchej tolik. Však s plnou polní. Užívej si to, že máš scout. Takže teda přesně nevím, kde byl, ale to si myslím, že už dohledáme. Pojď. Nevidím ho. Tady je. Ty vole. Dobře si s ním děláš selfiečko. Oděv, Eliety. To je jako všechno? To bylo jako všechno? Nebo jako, co to je? No to snad ne. No to je skutečně všechno. No jo. Získali jsme oděv Eliety. Jo. Koukni se ještě, jestli tam nemáme, že tam jsou ještě nějaký, co jsme nestihli udělat. A když už jsme tady, tak se na to podíváme. Takže... Tolik asi k Elietymu. Stačily mu dvě, jedna do prsou a jedna na do čelo. Do ksichtu. Jo. Podívej, není to krásný. Ne, po centi, vole, jo, jsi tady. Po cem, já jsem tady. Po cem tamhle. To tě úplně nějaký... evokuje, jak to musí jít skočit. Do frdele, práce, jak jsi tam zaplul, vole. Tak to je L po cem, no. Ale, takže přátelé, tolik asi k Yetimu, čekali jsme to teda nějaký těžší a... Nejsou tam ještě nějaký výzvy? Jo, to jo, ale zatím to teďka štípneme, si myslím. Asi jo, Eliety. Tak se tu mějte a zase zatím čau. Čest.